Ukaž mi to!
Genut. Není jenom mužská záležitost a myslím, že se jí to teda daří na jednu. Právě teď musí utáhnout 80 až 90. Jo, tak pojď. A jako spení, jako spení. Pojď. Pojď. Tak si schodí rukavice, ono se to bude kouzat dneska. Po sebe se to zapří. Tak, dobrý je věc. Pojď to na zemi. Takže připomíná poslední hasič na scéně, otakno blok ze Slovče a tohle zapadění patří pravému. Zhromáždí u hávě. A to zastav, půjde konec. A úplně, ale půjdu o to, vychyj se, pojď. Otak na bok, na scéně. Právě záporu s neopatikou. Tak a pojď. Jako kudel. A to se jde ruč. Připomínám, že stále se ještě můžete registrovat. Tak to ne. Tak. Je to u vchodu, jsem do areálu. Musíte tak a pojď. A tělo bude tam. Pojď. Zdá se, že ota odpočívá. Pojď, se dáš. Tigrino. Každý se tedy může rozhodnout, jestli zvolí tu živou figurinu nebo tu metrovou. Podle toho poznáme, jak na tom je s fyzičkou a v průběhu záhodu. Takže Ota si zvolil figurínu mrtvou. A pojď, pár metrů. No a mezi tím se přistává podle pohody. Pojď, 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 pojď. Vám asi ti předvedou. Já to nechci. Takže poslední soubojí o železného hasiče dorazil do cíle.
Koukám, že musí opět asistovat zdravotníci. Richardo, no. Myslí. Ta stříkačka se musí dobře zapojit, jinak to je pěkně hrůzný. Takže na scéně jsou právě mistři Dymochor, potlesk pro ně, trošku jiný, vanděte, podpořte. A jedě, Dymochory! Halo, pojď! Zastavujte.
Takže máme tady 27 setů, 64 drobů. Takže slovenským vypadl jeden soupmeník, takže jeden z nich bude pit za dva. Takže prej to je koudel. A dva za jednu. 3, 2, 1, start. Takže to byl ten nejhorší výkon, to nejlepší, co tady můžete vidět. 3, 2, 1, start. Protože máme skvělé rozhodně, tak mu všichni zatleskujeme. Takže ano, všechno nejlepší. Čas. 30. Je to studený! Na člun, hoďte! Kouza umí plavat! Telefon. A kdyby si padala, tak mu to pust, jo? Tak mu to pust, super. Ty máš větší sílu teda. Počkej na první místo se doslova vybřel a vybojoval Honza Fischer. Takže vidíte tady historicky prvního městeckého železního hasiče. Třeba to za rok obhájí. Takže první místo v železném hasiči, Honza Fischer. Honzo, jaký to je být nejlepší?
No, úplně normální. Na to by to nebyl. Těch soutěží železný hasič, jediná žena odvážená, která se zúčastnila, a je to Jirkovská Lucie, Lucka Jirkovská z Čelakovic. Lucka, statečná železná lady. Takže kromě Dínka a Postřínskýho piva. Ruda, ruda je. Nebežíme, nebežíme.